V tomto okamžiku byl dnešní závěrečný sedmý dostih cena Rádia Blaník, steeplechase čtvrté kategorie, na 3300 metrů odstartován. Po startu jde do čela dostihu Nejcr, sledovaný Dubai Landem. Na třetí pozici pak zahajuje dostih Simon Set, za ním je tam v tom dalším sledu Jaša Dream, ale ta ztratila nad překážkou několik délek a dopředu se tak posunul Aman de Bond. Za ním pak následuje Barakuda Esdarka, zmíněná Jaša Dream, a aktéři v tomto pořadí vybíhají na protilehlou rovinku. Poprvé v průběhu tohoto dostihu za vedení Nejcera zástupce stáje Vasury Kolesa sedl jezdec Jakub Kocman, na druhé pozici pak následuje desetiletý Matador sestavy Dubai Land ze stáje Bartoš, sedl žokej Josef Sovka. Průběžná třetí pozice, ta patří Simon Setovi, reprezentant stáje Statik Stráž Vraná, sedle žák Jakub Spáčil a spolu s ním je tam v tom třetím sledu také Amand de Bond, reprezentant stáje Vocetka v sedle s žákem Vojtěchem Crhou. Průběžná pátá pozice patří Barakudě, to je zástupkyně stáje Megastráž Podralském. V sedle Barakudy vítěz dnešního prvního překážkového dostihu žokej Marcel Novák. Mimochodem Barakuda se vrací přesně po roční pauze na dráhu, přesně před 364 dny. V tomto dostihu, ale v jeho loňské edici, obsadila čtvrté místo, od té doby nestartovala. Na dalších pozicích pak následují v té druhé části startovního pole Esdarka ze stáje Lenia SAZ s Ondřejem Velkem, za ní pak Jaša Dream ze stáje PMA Racing Syndicate s Michalem Kubíkem a pole uzavírající The Mercantilist, který má v sedle zkušeného žokeje Dušana Andrése. Aktéři se poprvé představují v prostoru cílové roviny, ale do finiše jim ještě zbývají 2 kilometry, teď již o něco méně, protože samozřejmě cválají po té vnitřní překážkové dráze, která má přeci jen o něco méně metrů než ta vnější rovinová, takže teď do cíle 1700 metrů, v čele dostihu stále Nejcr, na druhé pozici je tam v tuto chvíli dvojice Dubai Land a Amand de Bond, za nimi pak následuje vnitřní stopou cválající Barakuda, za Barakudou je to Simon Set, dále pak následuje Esdarka, Jaša Dream a The Mercantilist na konci pole. Aktéři v přiměřeném tempu, které od startu udává Nejcr, budou podruhé vybíhat na protilehlou rovinu. Do cíle teď zbývá zhruba 1300 metrů. Na špici stále černobílý dres stáje Vasury Kolesa, který má na sobě Jakub Kocman v sedle Nejcra. Na druhé pozici teď o délku za ním dvojice Dubai Land vnější stopou a naopak Barakuda tou vnitřní. Na čtvrté pozici těsně za nimi následuje Amand de Bond, na páté je tam potom Simon Set, dále v kontaktu SDRK The Mercantilist. V této fázi dostihu už je mimo hru a je zadržena Jaša Dream. Koně jsou kilometr před cílem, blíží se nakonec protilehlé roviny a je před nimi poslední překážka v této části dostihu, kterou sedmička účastníků bez Jaši Dream už tedy zdolala. A Nejcr je to stále v čele dostihu teď o 3 délky před Amand de Bondem, který se vrací do druhého sledu. Je tam s ním také Barakuda a Dubai Land, polovina zatáčky před cílovou rovinou. Za Dubai Landem na páté pozici potom Simon Set, na šesté následuje The Mercantilist a pole uzavírá se ztrátou Esdarka. Koně točí do cílové roviny, je před nimi poslední živý pod, poslední překážka ceny Rádia Blaník a v čele je to stále Nejcr o 3 délky před Barakudou, poslední překážka 200 metrů před cílem. Nejcr absolvoval stejně jako Barakuda a její soupeři za ní. Na třetím místě je tam pak Dubai Land, dále Amand de Bond, Simon Set a ostatní, ale Nejcr zdá se v tomto dostihu nebude mít problémy s vítězstvím, sice se soupeři snaží ještě přiblížit, ale je to jednoznačné start cíl vítězství. Nejcr první, na druhém místě Barakuda při svém comebacku, třetí potom Simon Set, čtvrtý Dubai Land a o páté místo svedli boj tréninkoví kolegové Amand de Bond a The Mercantilist. Viděli jsme závěrečný dostih cenu Rádia Blaník, zatím neoficiálně v ní suverénně vyhrál kůň číslo 6 Nejcr ze stáje Vasury Kolesa v sedle s jezdcem Jakubem Kocmanem.